Lidi, vy teď další video a dneska se zahrajeme Roblox. Dneska to je Free Facility. Hodně vás je psalo o Roblox. Pak ještě Free Facility. Takže pokud vám tohle video bude líbit, zanecháme 1000 lajků a super, takže. Tak. Je. Děkuji, ten má pěkný skinu. Oh my god, tak to je Jam-Man. Kámo, že jsi měl teďka zdrhat? Ježiš, tak to se vymentí. Vy to dohajknete, cože? Já bych být vrá... Zdrhejte! No tak tebe nezasáhnu. Kámo. Tu prčic. O mnou. Kámo, oni vás... Ona vás... Nezabuglej. Díky tam. Ne, tenhle je prostě tady zakempený takhle. Zase kámo. To triggeruje hodně. Kámo. Tebe to hodně triggeruje, ale bys tam neměl kempit a pomoct kámošovi. Ještě k tomu zavře, kámo. Kde je tenhle typek je tady. A jim je vidět. Tak ty jsi totální. Buglej, ne? Jsi nějak zabugovaný, ale. No nic, no. Vrátíme se k videjku. A my už natáčíme přes 3, protože oni to nedohrají prostě. Tak jo, a nemůžete si to hrozně, že si nemůžete tady dát reset charakter, no. Takže tam pram. Je, co se stalo? Je. Takže ani jestli se podpazím. No, tak ne, no, asi jo. Tohle vždycky dělám na konci východu, když zdrám, no. Prum, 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 jsem to. A jednoho chytili. A to je tenhle. A... To je hloupá, ale ona neví, když u ní bude stát, tak ji to nebude ubírat, kámo. Prostě ona to neví. Kámo, když ho zachránit, abych být jo tebou, protože... Totálně ti buši, ne, broši. Hej kámo, to, já budu muset natočit další dílo. Jestli to bude takhle celou dobu, tak budu fakt muset natočit další dílo, jo. Tady. Máš pařičku? Tady nějak často? No, ne, vím, no, to je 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 to je
Fakt, že jo. Korna? No. No tak teda jsem se přeslechla, ale ty jsi to písmeno K nějak špatně vyslovila. Já si špatně vyslovil K? No dovol, co pak jsem řekla parelko? No to mi na moci chybělo. Pokud postrádáš Jirku Korna, já... To je dobrák. A proto přichází Jirka Korna. Aha, na to dobré. Co mi to leftlo? Aspoň, že tak. Takže nebudu. Já se jdu dělat parkourík. Ježíš, a tohle mě hodně trigruje. Haló, dáte to do hajzlu, nebo co? Jako herec, jo. Pram, jsem to vůbec nemáš, ani ne. Ne, ale mě to... To fakt ne. Jde, já jsem se bugnul. Jednu vej se připojil. Je tady, tady prosím. No, no super. To už nezměníš, kámo, prosím, že to ne... Prosím, ať už to nestíne. To je divný, jak prostě si skrčou ty nohy. No to je normální. Pak hlasuju pro tohle. Možná pak už to odpojím, protože natočím nový díl, protože tady to bylo hrozný. Jo, jsem Survivor. Já Survivor, takže super. Já to jsou dveře. A není to počítač, tady je tma. Jako v prdelce. V prdelce je tma, no. V prdelce, no. Tam žijí hovínka a tak, no. Já jsem se úplně lek, že u mě je. Já tady nevidím. Já tady vidím úplně hovno. To je tenhle zase týpek. Nech mě, kámo. Kámo, tady je strašná tma, takže on mě nevidí. On má okolo sebe to světlo právě. Ale on mě zase najde. Já tady vidím úplně hovínku. Já zdravím, kámo. Já tady nebudu. On je tamhle. Tak to bylo úplně, jak nevím, úplně close. Ježíš Majra. Tady někdo byl. Takže je rychlý? Kdo? No kdo? God? Já nevím, já byla ještě dítě. On je tamhle. Mi neříkej. To bych ti docela věřila. Co jsi mi věřil? Že Petr Novotný je rychlý. Ty už to všechno motáš dohromady. Rychlý, God ti dva přijdou vyprávět anekdoty. Já zdravím. Nazdar. Já už ho potkal hned na začátku, kámo. Co mi nějak nelíbí. Já nechají počítač není. Taky ne úplně. Říkaj, jak to no hele.
Na mě vždycky, když to přijde, tak ne doma, ale v lese, když se načekáme. Teď já než přes TV dojdu domů, nic není a žena je taková nespokojená, ty držíš domů, tak ježišmarja, tak se seženou domů. Když to na tebe přijde, vystřelíš, ona uslyší výstřel, dojde za tebou a je to. Potkají se po měsíci, jezdí a tak co? Je tam někde. Poslechl jsi mě, jo, bezvadný, no přišlo to, nebo jsi srdce, takže v pohodě. Žena doběhla, nebo jsi nějaký smutný, no a vy ne? Někdo to tu hekuje, takže v pohodě. Já už jsem že noci neděle neviděl. Tam tady teďka nehekuje. Pacient říká ale už hekuje, dobrý. Pane doktore, je zajímavé, co to může být, je přimilování jednou zima on klidně hekuje a jednou zase horko. No to je opravdu velmi zajímavé. Poslyšte a si dovolíte, jak často to děláte. No, podívejte se, jednou v zimě, jednou v létě. Kam on to tam ještě klidně hekuje? On to doheknul. Ukaž, usměj se. Ježiši Kriste, ty máš vyražený oba dva ty přední zuby. Ježiš, to je Aleši. Kdo ti to udělal? No kdo asi, máme, kdo asi? Můj manžel. Prosím tě, co to je za nesmysl, víte, má být na služební cestě. No to jsem si původně taky myslel. Super. Přijde zákazník do pekařství a říká, dobrý den, máte chleba? Žádný problém, mám o tři prdele. Výborně, taky já si jdu pro velkou tašku. Za chvíli přijde s velkou taškou, taky já si jdu pro ten chleba. Nemám, jak to vy jste říkali, máte tři prdele. No to ještě z půlek a ty byli hned pryč. No pojď, kámo, jdeš. Kámo, jdeš? Jode. No, nechce vidět. Tak ne, mama nápaková lásnička, víš, já ti ji řeknu. Ježku, Ježku, máš na hlavě prošku. Ono našel. No, to je bezvadný. Jelena, já když tě vidím, tak já taky mám jednu básničku. Tak mi ji řeknu. Jelena, tak já zhebnu. Jede s Radinem na motorce, please, typku. Dostal smyk, sjedou ze štráně a jak si tak udělali, tak kněz říká rabínovi, Rebe, vidíte, když jsme v nebezpečí, tak se obracíte na naší díru. Já jsem přistil, jak se pokřižovali. Au, vele, pokřižovali. Já jsem jenom kontroloval, jestli mám brejle, tahoto praktě koule na svém místě. Takže lidi, pokud se vám to líbilo, zanechte like a čau.